Dobrý den, vítejte, pozor, tady. Lascho, tak, pánové, já vám tady takhle rozdělím dva mikrofony, jste na něj tři, to znamená, nutí to k jedinému a to je k určité spolupráce a k dohodě, což je ostatně asi vaše celoživotní schopnost. Pánové, mě by zajímala jedna zásadní věc a sice u každého z vás mě zaujala jedna drobnost, která je ryze nevědecká, protože ani z mé strany jiná býti nemůže. A sice vy jste, pane Preisi, se zabýváte čistou matematikou. Čím by se dala čistá matematika vlastně tak nějak zašpinit, aby byla takovou běžnou matematikou? Zašpinit asi tím, že ji nebudete dělat, ale... No tak to už se stalo, tak, ale přesto se věnujete té čisté matematice, no, takže čím byste ji zašpinili? Už se tady myslím o čisté matematice slyšel před chvílí, protože čistá matematika prostě je, že se zabýváte problémy, aniž byste přemýšlel o tom, jak se budou aplikovat. Ano. Nezakazujete jejich aplikaci, ale pokud je někdo chce aplikovat, může, ale vy to asi nebudete. No já určitě ne, jako to se na mě nekoukejte, ani na mě po očku nemrkejte, já to rozhodně dělat nebudu. No, zajímá mě jedna věc. My jsme viděli, že jste také měl velkou ještě předrevoluční zkušenost s tedy americkou spoluprací ve Spojených státech. A vlastně já jsem tady na to dneska tak trošku narážel, nakolik zásadní vlastně pro vás na těch životních křižovatkách tyhle ty mezinárodní spolupráce jsou. Protože se to týká vás všech, každého trošku jinak a zajímá mě vlastně, jestli máte pocit, že byste byl tam, kde jste byl, kdyby k těmhle těm setkáním zahraničním nedošlo. No tak u mě je to asi trošku jiné než u některých ostatních, protože já jsem vlastně nemohl odcestovat nikam od konce studií asi tak 9 let. Mm-hmm. A po 9 letech jsem dostal pozvání od Heinricha von Weizsäckera, který je blízce příbuzným německého prezidenta, který ještě nebyl v té době prezidentem. A na to mě konečně, na to mě pustili. Jakmile vás pustili jednou, tak už tak nějak se dalo jezdit, takže jsem se dostal celý do Ameriky. Ale tím pádem první 9 let práce jsem byl jenom tady. Pojďte trochu blíž jenom kvůli tady přenosu. Jsem byl jenom tady a teda velice izolován od mezinárodní spolupráce. V podstatě jediný kontakt, který jsme měli přímý s cizinou, byly takzvané zimní školy, které vymyslel docent Frolík a které jednou za rok zorganizoval, pozval tam různé lidi z ciziny. První léta to byly lidé z Německé demokratické republiky, abych zdůraznil, že ta cizina tehdy byla skutečně hodně, hodně blízko a pro nás nesmírně daleko. Ale to se postupně zlepšovalo, pak už teda přijížděli lidé. Pak se to stalo až školou, kde se setkávali matematici z východního a západního Německa, takže tam skutečně objevila velmi dobrá skupina lidí a mělo to pro nás velký vliv. Ale to bylo jednou za rok jedno setkání. Dobrá, čili korespondenční kurzy, tak jak to tady bylo zmíněno, těch jsem ani neslyšel, abych pravdu řekl. Dobrá, pane Petříčku, teď tedy k vám, protože tady bylo také zmíněno v tom medailonku, který jsme viděli, že jste vytvořil program Jana, který tedy celoživotně zdokonalujete. A bylo tam také zmíněno, že vlastně je to program otevřený a jste ochoten ho samozřejmě komukoliv v uvozovkách obrazně předat, kdo by ho nějakým způsobem dále zdokonalil. Našel se někdo takový, kdo to vaše dílo je schopen zdokonalit? To tam nebylo přesně řečený. Já přijímám podněty a ten program realizuji. Samozřejmě, když někdo chce v tom pokračovat, mu klidně pošlu, ale ono to má 250 tisíc řádků, ten program, jako, ten text, a není jednoduchý to pochopit. Není to, já se samozřejmě nedělám iluzi, že to je jednoduchoučký, to já tomu věřím, vy tak na mě koukáte jako trošku na morče, ale... Ale já jsem tuhle roli ochoten pro dnešní večer vzít. Vlastně mě zajímá jedna věc, a sice vy jste pojmenoval ten program po své dceři. Bylo řečeno. Ano. Pravděpodobně to potvrdíte. Ano. Ano. No nicméně měl bych tady takové zlepšení, tak přesto nad tím zauvažujte, jestli by se to nemělo psát právě pro lepší mezinárodní použití s Y na začátku. No to by bylo ošklivé. Ne? No tak ošklivé by to bylo, ale zároveň zase do ucha by to bylo libější možná.
protože jsou tady francouzštináři, takže víme, že samozřejmě tam je celá řada různých obtíží. Už si zvykli ve Francii. A už to říkají tak, jak je třeba. Říkají to, jak... No dobře, ale řekněte mi, máte pocit, že jste se dostal v podstatě na samé hranice tady možností toho programu tak, aby zkrátka počítal krystaly, jestli jsem to dobře pochopil, mimo jiné tedy, nebo je tam jako ještě další prostor, nebo je to zkrátka, tak jak už tady bylo řečeno v rámci průmyslu, hold věc, která se nedá zdokonalit, jako například koule? Tam je spousta věcí, které se dá ještě dělat a mám dost plánů, co s tím dál. Doufám, že to během života ještě nějak něco z toho zvládnu. Co by se tak dalo? Tak poraďte mi třeba, že no, bych vám něco poradil. Já jsem léta řešil obyčejné struktury. Ano. A pak mě požádali z různých pracovišť, že bych chtěl řešit magnetické struktury. Mm-hmm. To znamená naprosto jiná symetrie. Všechno to program jsem musel celý přepracovat. Ano. Takže... Ano, je toho moc, co se dá ještě vylepšit. Navíc teď se na Země kvůli mění magnetický pól, to znamená naprostá podle mě zrada do vašeho programu. To s tím krystalem přímo nesouvisí. Nesouvisí, no dobrý, tak já jsem samozřejmě to taky rovně jako zkusil. No, dobře, ještě mi řekněte jednu věc a sice dostaneme se k tomu zahraničí. Vy jste v podstatě s tím začal právě na své americké stáži. Měly ty Spojené státy nějaký zásadní vliv právě obrovský, pro ten start? Obrovský, ale musím teda představit, že už předtím jsem pracoval na podobných systémech, ale... Pracoval jsem na normálních strukturách a něco jsem tak publikoval, přečetl si to pan profesor Kopenc. Kopec? Kopenc. Kopenc, ano. Velký krystalograf v té doby. A pozval mě k sobě. Ku podivu to prošlo, taky zásluhou mých nadřízených ve fyzikálním ústavu a podporu mého vedoucího oddělení. A tak jsem se dostal poprvé do zahraničí 1984, bez rodiny, bez dcery jménem Jana. Ano. No a pak to přišlo samo. To jméno. A popravdě, když jsem ten program jako s Filipem jako dal dohromady, tak jsem netušil, že to bude tak atraktivní záležitost do budoucna. My jsme dělali krystaly, které byly neobvyklý, ale netušili jsme, že jednou umí tak významné fyzikální vlastnosti. A pak najednou se stalo, že se objevily vysokoteplotní supravodiče. Ono se to dalo počítat jenom dvěma programama na světě. Tím naším, co jsme vyvinuli s Filipem Kopencem a japonským programem, který napsal Akai Yamamoto. Takže tím jsme začali. Jste přátelé s Japonci nebo jste tvrdí konkurenti? Tak v momentě, kdy jsme se potkali, tak jsme byli okamžitě přátelé. Jo, jo, jo. Ale konkurenti, no rozumím, dobře. Přátelství, ale jenom tak odsud až pocud, rozumím. Děkuji pro tuto chvíli. Pane Prchale, vy jste se do Spojených států, jak už tady bylo také zmíněno, dostal vlastně lodí pomalou cestou, pomalou plavbou v roce 1968. Řekněte mi vlastně ten moment toho rozhodování, kdy jste si řekli, protože jste byli, jestli jsem to dobře pochopil, v zahraničí, zrovna v tu dobu, kdy tedy v Československu probíhala invaze, nebo do Československa. Tak řekněte, přibližte nám ten okamžik, co jste měli vlastně všechno sebou zbaleno, že jste si řekli, jo, my si troufneme odjet do Spojených států. Tak za prvé, já jsem neplánoval v té době odešet. Já jsem odešel kvůli tomu, že byla ruská invaze. Jistě. Já to měl trochu jednodušší, protože medicína trvala 6 let a po čtvrtém ročníku jsem měl do stáže do Hamburku, protože mnoho západních studentů chtělo jít do Prahy a to bylo, jak jsem všichni český medici, kteří uměli nějaký jazyk, mohli jít strávit měsíc nebo dva v zahraničí. A po svém návratu bylo na mě oznámeno, že mluvím špatně o socialistickém systému, tak bylo založeno řízení, abych byl vyloučený z medicíny. Mm-hmm. Tak to mě podal impuls toho, že jsem byl připravil, že teda odejdu. A dokonce jsem dostal stipendium nějaké americké univerzitě, ale pak, když přišlo pražské jaro, tak jsem říkal, že tady zůstanu a odejdu legálně. Ale v podstatě můj začátek je úplně jiný. Já jsem obdivoval vědu, což je fyzika, matematika. Chtěl jsem dělat biochemii ve střední škole a viděl jsem, že fyziku neznám dostatečně, abych dělal opravdu top
biochemii, tak jsem se dozvěděl, že medicína se učí všechno trochu něčeho, nespořádně, ale že možná, že to dá možnost něco spojit. Hmm. A vzhledem tomu, že jsem z vás nejstarší, tak abyste velice verbální, tak jestli k tomu přijde, tak já jsem nesouhlasil s několika vašima řečima, nebo s těma výroky, tak nevím, jestli na to přijde čas. Dobře. Já jsem teď jenom neslyšel, jestli jste s nima souhlasil nebo nesouhlasil. Nesouhlasil. Nesouhlasil, aha. No tak pojďme si to probrat. No, tak jedna věc je, já jsem velice proamerický. Aha. A ten americký systém má velké výhody. A vy jste říkal, že proniknul tomu, že měli lepší armádu. Ale já myslím, že základ Ameriky je jiný a že to v podstatě atraktovalo lidi, kteří měli větší takzvaný drive. Že jo? A je to někdy špatný, někdy dobrý, ale dokázalo to atraktovat lidi různých ras, který v podstatě mají trochu větší obrazotvornost a je tam větší možnost to aplikovat. A je tam taky větší tradice toho, že se tam trochu tvrdě pracuje i ve vědě. Mm-hmm. Že se pracuje v neděli a po svátkách a tak. Tak je to něco jiného. No, totiž je to možná také dané tím, že v té angličtině naštěstí tady právě pro tu nedělní práci se ten den nemenuje neděle, jo. Tím pádem se dá dělat. Jo, tak to na tom hezky. Možná, ale je to jenom takový návrh zase lingvistický. Dobře, jste to odpověděl. A pak v té evoluci jste naznačil, že ty neandertálci a denisovaní, že byli primitivní, ono to je trochu daleko víc komplikovanější. Je to tak, máte pravdu. Oni měli gény, které jsou takzvané introgrese, kdy dvě biologické skupiny nejsou schopné se reprodukovat, jo, osel a kůň mají neplodný, může něco stvořit, ale mají jiný množství chromozomů. Ale ve skutečnosti ty neandertálci a v Asii ty denisovanci, kteří přišli, se míchali s těma moderníma lidma a vyhynuli. Ale některé ty geny neandertálské, a všichni máme asi 3% neandertálských genů, a Asijci mají 3 nebo 5% denisovanců, jsou neobyčejně důležitý a jsou superiornější těch běžných lidských věcí. Takže já si myslím, že ta evoluce je daleko komplikovanější. Ne, to určitě je daleko komplikovanější, než já si o ní myslím, že jaká je. To s vámi souhlasím. To vidíte, vy jste se mnou nesouhlasili, já s vámi souhlasím, tak tady je vidět, že skutečně vaše vědecká praxe nese určité plody. Ale chtěl jsem říct jenom, že jsem se někde dočetl, že například neandertálci oproti tedy nám, tedy těm homo sapiens, pomlčka sapiens, případně v tom lepším případě, měli mnohem větší mozkovnu. Ano, o tom není pochyb. O tom není pochyb. Ano. Zvláštní tedy je, že vlastně to využití vlastně její velikosti nemusí nutně znamenat právě výhodu. Ano, větší inteligenci. Ani větší inteligenci. Teď se předpokládá, že ty naši předkové měli jednu výhodu, že oni interaktovali se svýma druhama. Takže jich bylo pravděčí pro nás, že jich bylo 40, kdežto ty neandertálci byli 4. Že jo? Mhm. Takže oni běžným lidským pudem soutěžili a jednodušším způsobem vyhubili. A to není úplně jasný, ale i některých intelektuálních genů, které se teď, některý jsou neandertálský. Mm-hmm. No tak snad nějaký také mám. Takže jsme všichni trochu neandertálci. Dobře. A oni by kromě toho si teda dokázala utvořit mladá dívka neandertálská, kde jsou, oni jsou překrásný. Opravdu? Byly krásný ženy, opravdu. No, a tak jenom... A to neříkám... Tak samozřejmě, tak jsme se tady sešli zrovna nad tímhle tématem, tak v něm klidně chvilku pokračujeme. Zajímá mě jenom... Nebezpečný téma. To jistě. Zajímá mě jenom právě, jak máme takhle po světě, že jo, několik podob různých lidského vzhledu, tak ke kterému vlastně, řekněme, v zeměpisnému místu by se ti neandertálci tak nejvíce blížili, vypadali více jako Asiati, nebo více jako Indiáni, nebo více jako Afričani. Trochu, to se rekonstruktovala ta fyziognomie a vypadali dost jinak. No. Jak říkali, mě větší mozkovnu. Aha. A oni ovšem se začali míchat, oni tady byli před náma v Evropě a předtím ty předchůdci jich se rozdělili na
takzvaný Neandertals a Denisovans. A ty Denisovani byli v Ázii, že jo. A ty se taky míchali s lidma, kteří přišli z Afriky. Čili my jsme všichni přišli z Afriky před 50 tisíce lety, nebo naši předkové, že jo. A pak ty naši předkové šli do střední Ázie a do Indie a do Austrálie, která byla spojená, a do Ázie. A vy jste teda pokračoval do Spojených států. A já jsem pokračoval do Spojených států. Čili, rozumím. Pánové, děkuji v tuto chvíli. Pane Prajzi, vy jste tedy migroval také v rámci svého života. Máte tedy v rámci toho potom příchodu zpět pocit, že vlastně má smysl a jakým způsobem vést potom také další mladé lidi, protože tady jsme to také říkali, že úlohou vědců a těch úspěšných je také určitá manažerská schopnost vést a skládat týmy a nějakým způsobem tedy potom pokračovat s výzkumem. Je to něco, co považujete za vlastně pro vás osobně v životě šťastnou jako nutnost, nebo je to něco, co vás ruší od toho výzkumu? Naopak to je to nejlepší, co je, že člověk může vést. Ale bych to neřekl vést. Člověk může radit s novým mladým matematikům, to je úplně to nejdá. Nejkrásnější moment je, když přijde můj PhD student do pracovny po první okamžik, kdy on ví, že vymyslel něco, co já jsem nevěděl. Mm-hmm. To se stává. To se stává a to na něm vidím, jako on otevře dveře, já se podívám. A můžete klidně jít. Vy se na mě podívá, vy jste zase něco vymyslel, tak běžte. Ne, protože už vím, že ten problém, na který já vím samozřejmě, co řešil. Uh-huh. A v ten okamžik vidím, že na tuhle tu otázku on či ona odpověděli. No dobře, a nepřipadáte si vlastně už trochu nepotřebně, tedy pro společnost? No tak samozřejmě to bylo to nejlepší, aby oni byli o tolik lepší než já budu nepotřebný. Jo, a jaký máte program teda pro tyhle ten zbytek života v nepotřebnosti? No tak, už tak dlouho nebude. No ne, no tak samozřejmě, tak to nikdo netuší, že jo, to třeba nakonec bude ten váš delší než ten můj, těžko říct, ale jde tady o jinou věc, zkrátka vlastně o nějaké resty v životě, nebo o nějaký zájem, který máte pocit, že díky vědě, nebo možná to byla právě věda, ale že to je zkrátka něco, co najednou ucítíte, tak teď je na to čas se tomu věnovat, jestli něco takového máte. Ne, momentálně mám ještě tolik otevřených problémů, které bych rád vyřešil, asi nevyřeším, ale pokouším se ještě stále. A myslím si, že jako vydržím u nich až do konce života. Jo. Pane Petříčku, máte to podobně také tak? Teďka se neptám ani na to, kolik toho chcete dořešit do konce života, ale myslím s tou potřebou a nutností vlastně vést studenty, vést třeba nějaký výzkumný tým. Je-li to pro vás příjemnost nebo nutnost? Problém je, že já pracuji ve fyzikálním ústavu a naše skupina byla velice malá. Já jsem vlastně leta neměl žádného studenta. Mm-hmm. Studenta. Fyzikální ústav v té době byl školící pracoviště, my jsme měli kandidatury přímo ve fyzikálním ústavu, ale po těch změnách, my dneska už jsme opravdu jenom vědecké pracoviště. Když chceme studenta, musíme udělat nějakou spolupráci s univerzitou a získat studenta. To se v poslední době daří. My máme ve skupině teď řadu velice mladých a nadějných lidí a začíná to opravdu růst a jít správným směrem. Ale já nejsem vedoucí. Můj student je můj vedoucí dnes. Aha. On je nakonec dneska už vedoucí celé sekce ve fyzikálním ústavu a pokračuje v té práci. Myslím si, že jsem to předal v pravý čas. A jak se vám podřizuje svému studentu, který je vaším šéfem? Mně se pod ním pracuje velmi dobře. Jo? Velmi dobře. Máte u něj očko, že jste byl jeho učitel? Myslím si, že moc velké ne. Ne? Takže ne. On je tvrdý na vás úplně stejně jako na ostatní? Občas ne, vás šikanuje? Je takhle, je na mě stejně přímý jako na všechny ostatní. Ale šikana tam není? Není protože žádná. To by se mělo nahlásit samozřejmě. No, jistě, bylo to určitě. Jistě, není. No dobře, tak děkuji. Čili, ale znamená to tedy to, že jste rád, že vlastně nejste vedoucím toho týmu možná? Ne, nejsem vedoucí týmu. No, ale jste za to rád, že máte klid na práci? Ano. Jo? Ano. Takže vy jste ale spíše... mimo to, já bych tu práci, jak ji dělá můj vnější šéf, tak dobře nezvládal. Rozumím. No tak to je velká poklona teda vůči němu samozřejmě. No řekněte mi, jak jste to měl vy ve Spojených státech, kde jste dosud tedy... To je všude, v podstatě ve Spojených státech,
kultura je podobná všude. Jo. Jistě, ale teď jsem myslel s ohledem na vaší vlastně usídlenost vlastně tam. Tak by mě zajímalo, jestli vlastně pro vás tohle to je přirozená součást té věci, ta otázka je vlastně pořád stejná, nebo byste byl radši možná, jako pan Petříček, spíš součást týmu, který vede někdo jiný? Jo. No já si myslím, že to je nejdůležitější prostředí. A to prostředí se mění podle toho, co děláte. Že jo? A když přijdu na evoluci a o evoluci moc nevím, tak chci přijít do místa, kde jsou lidi, kteří o evoluci vědí, než já, nebo genetice. Že jo? Já jsem dělal vědu, skákal z jednoho problému do druhého, kdy jsem se snažil najít molekulární biologii nějaký typický lidský nemoci. Mm-hmm. A když se na to přišlo, tak ta fyziologie byla jiná, než si člověk očekával, tak jsem musel spolupracovat s někým jiným. A takže v podstatě jsem šel z jednoho místa do druhého. Pane Prchale, možná zjednodušeně, dá se říct, že jste hematolog? Já jsem hematolog, já vidím pacienty. Výborně. No, řekněte mi, proč se nepodařilo ještě celosvětově vlastně nějakým způsobem dojít k dohodě, že by na cestovních pasech byla rovnou krevní skupina? To tak není tak komplikovaný, to by mohlo být, že ta krevní skupina, to A, B a O... Neboli nulka? A nulka, to je jenom základ, že jo, těch krevních skupin je daleko více. Takže ona to není zase až tak úplně zásadní informace? Není, a jak asi možná víte, tak první krevní skupiny se dělali v Praze, doktor Janský, který bohužel našel A, B, O, ale ne A, B. Mm-hmm. A když to transfuzi, tak bohužel to přišlo k katastrofě, ten pacient umřel a potom o dva roky později za to dostali Landsteiner a Fischer v Americe, protože to vlastně dokončili. Že jo? Ale abych s vámi, ještě jsem mluvil o těch studentách, mm-hmm. abych s vámi opět nesouhlasil, ne, tak ještě, no, co, je, co je v té Americe podstatně jiný, že v Evropě je velký odstup mezi profesorem a žákem. Kdežto v Americe, jestli jsem měl nějaký úspěchy u lidí, kterých jsem začínal a kteří byli super chytrý, tak dostal jsem největší kredit v době, když často jsem s nima nesouhlasil, většinou jsem neměl pravdu, ale když jsem měl pravdu... Je to i stejné mezi námi. Samozřejmě, no. Ale když jsem měl pravdu, tak si toho příšerně vážili a pro mě to bylo nejdůležitější a vedlo to od nich mý největší podpoře. A to já myslím, je dost část americké kultury. Rozumím. Čili v čem si myslíte, že vlastně je tedy princip, příčina toho odstupu, toho evropského, možná českého, rakousko-uherského, po celé Evropě, učitele a studenta? Kde se to tam bere? No tak je určitá hierarchie a lidi, kteří se toho nahoře chtějí být, mít pořád pravdu, to nikdo nemá, že jo? A tak se to artificiálně dodržuje tímto způsobem, že člověk nemůže kritizovat přímo nadřízenýho. Že jo? Dobře, tak co se stalo v Americe jinak, že tam to tak není? No já si myslím, že to je moc dobrá otázka, já na to nemám dobrou odpověď. To je, tak cítím tady opravdu. A o to budu přemýšlet. Opravdu, jste mě tak vyplašil, že jak se to menší pochvala, mě samozřejmě lichotí. No, samozřejmě se výborně vyjadřujete. Já tady mám dva přátelé, kteří se mnou chodili na medicínu a ty byli z toho hrozně potěšený, protože si mysleli, že bude diskuze a já jsem byl znám, jsem se vždycky špatně vyjadřoval. Takže oni tam kudy stejněji. Zdá se, že je to dobré, no jsem rád, že tady jste vy než Ivan Lendl, ten po dlouhodobém pobytu, tedy opravdu ten už jako v podstatě neřekne ani slovo, jo. Takže je to v pořádku. Prosím vás, ještě řekněte mi jednu věc. Teď, když jsme se tady bavili o těch návratech do České republiky, do Evropy, pojďme to vzít takhle. Je tady pro vás, kromě tedy těch rozdílů, které tady byly už nějakým způsobem naznačeny, a kromě toho, řekněme, nějakého vlasteneckého důvodu, nějaký zásadní důvod vracet se do Prahy? Nebo v čem vlastně jako je tady dobré pracovat a zůstávat? Pánové, pojďme zase to kolečko klidně začít u vás. Tak momentálně se do Prahy nechystám, abych pravdu řekl, ale nic proti tomu nemám. Proti tomu městu? Tak no ani proti tady tomu tady být, ale jako já nevidím tak velký rozdíl. Teď je ten svět tak spojený. Mm-hmm. Jako, tamhle mě sedí můj kolega z Prahy, s kterým píšeme knihu. Prostě není žádný problém pracovat s lidmi z Prahy. Na výuku už asi dělat nebudu. Dobře. Takže důvod není vlastně se vracet.
Protože je v tom určitá zabydlenost zkrátka v zahraničí, ne, ale jenom protože člověk, proč by se stěhoval? Ta spolupráce je bez mými, jako to, co bych měl tady, mám teď také. To spolupráce s těma lidmi, s kterými spolupracuji, mám. Čili jinými slovy, ta fyzická přítomnost pro vás není vlastně v tomto případě podstatná. To není to důležité. Zajímavé, teď při tohle, při těch posledních roku a půl, člověk zjistil, že může sedět doma a pracovat s někým, kdo je na Tajvanu, současně jiný v Texasu, a dá se pracovat i tak dohromady, takže už jsem trošku zlenivěl, nehodlám moc jezdit. Tak výborné, že jste dorazil sem, teda to je vzácné. Pane Petříčku, vy jste naopak zabydlen v Praze. Ne v Praze, na Mělníku. Na Mělníce. No, řekněte mi, tedy ten váš přesun z Mělníka do Prahy samozřejmě by byl mnohem jednodušší než tady u vašich kolegů, ale když tedy Mělník budeme považovat za součást České republiky, což je, tak tedy naopak bylo by něco, co by vás donutilo vycestovat ven? Tak já jsem strávil ten rok ve Spojených státech s Filipem Kopencem a byl jsem tam bez rodiny. Takže jsem byl rád, že jsem se mohl vrátit. Byl to krásný rok, já jsem se tam mnoho naučil, dalo mi to. A samozřejmě hned jsem přemýšlel, jak pokračovat v té práci s minimálním experimentálním vybavením, které jsme měli ve fyzikálním ústavu. Tak jsem si našel prostě tu možnost pracovat a spolupracovat na dálku s lidmi, psát programy, které jsem už měl ten základ hotový. Pár pobytů jsem měl v zahraničí, byl jsem invited profesor ve Francii, ve Španělsku, ale radši dělám doma. Mám tady svoje zabíhlé věci, mám tu svoje příbuzenstvo a lidi. Já tomu rozumím, Mělník je Mělník. Mělník je Mělník. Dobře, výborně, pojďme tady ještě na vašeho kolegu. Já se přiznám k jiným věcem, a sice, že já jsem jezdím hodně ze sobeckých důvodů, protože já jsem z těch mladých Čechů daleko víc získal, protože od té doby, co jsem měl svůj laboratoř, tak jsem scháněl postdoktoranty a dostával jsem z Čech ty opravdu super chytrý lidi. A co takže vy to tady tak jezdíte ždímat. Přesně tak. Ano, já jsem to využil, to je sobecká záležitost. A samozřejmě před 89. roce všichni, co ke mně přišli, tak zůstali v Americe a mají svoje laboratoře a jsou profesoři. A po 89. se všichni vracejí naspátek, jsou velice úspěšní. Myslím, že jeden z nich je tady, takže jsme na ně hrozně pyšnej. Takže oni v podstatě měli své myšlenky, pracovali dobře, tak já jsem toho víc získal. Že? No a pokud bych se vrátil té původní otázce, kterou jsem kladl vašim kolegům, často. No to víme, jezdíte sem ždímat. Ale taky. Člověk přijde do Prahy, je to krásný výstavy, krásný divadlo. Moje žena Američanka ráda česky rozumí, jsou tady teď pěkný restaurace, je to hezký okolí. Že jo. To všechno se dá, je to vlastně výborný turistický cíl, ale teď mě zajímá spíš z těch pracovních důvodů, byly by nějaké okolnosti, za kterých by vlastně vám dávalo smysl se sem vrátit, protože tady v prvním případě bylo řečeno, že už vlastně ten svět natolik propojený, že ta fyzická přítomnost vlastně tady důležitá není. No já tady mám externí profesuru, takže mám trochu interakce, že jo, ale ta intelektuální interakce v podstatě nemusí být úplně osobní, ale já si myslím, že pro mladí je to neobyčejně důležitý. Mm-hmm. A proto jsem se zastyděl, všichni mladí lidi říkali, jak zlepší kulturu a zlepší novou vědu, a já dělám vědu ze sobeckých důvodů. Já to dělám z toho důvodu, že když se mi někdy něco podaří, tak s tou mám příšernou radost. Že jo? A proto to dělám. A ne z nějakých důvodů, že by to bylo k něčemu důležitější. A když to potom k něčemu je, tak je to náhoda. Že jo? Ale vzhledem tomu, že jsem se zastyděl, co jsem slyšel, tak jsme se rozhodli s mým bratrem a s jeho družkou, která je tady, tu cenu, kterou jsem dostal, založíme na daci a můj bratr k tomu dá o trochu víc, což je důležitý, pač je starší. A dodáme to na český hematology, který se zajímá o vědu a molekulární biologii, aby prošli určitým řízením, aby opravdu byli teoreticky schopní a poslat je do těch nejlepších laboratoří kdekoliv na celém světě. Takže já věřím tomu, že ta interakce je důležitá a je tady spousta chytrých lidí, ale
ty lidi musí mít interakce s těma nejlepšíma lidma. Děkuji, krásná slova.